Zařídil jsem si novou vestu, ty píčo, těžká jako svině a je tvrdá jako hovoru, ty vole. Já jsem to ani dneska nehnu. Já jsem říkal, Luky tady jako Pepa utěšil, já se také stoupnu, tak je budu stát, vole, jak ty amatéři. Ne, pojďte. Tak pojďte, hoši. Jdeme, hoši, pojďte. Jsi dal góla? Ty vole, to je poslední dneska. Dobře, Kary. Ty vole. Dobře, hoši, dobře. Ty vole, Kary! Hezký góly, Joši, hezký góly. Fight back! Dobře. Sám. Klidu, Milan, klidu. Thank you.
Ja šprdil, ty vole. Piči. Sorry. Zlá vesta, bol, ja sa ani nehnu. Aby videl! Pôjde, pôjde! Poď, Gubiš, poď, poď! Thank you.
vole. Ty králu. Hezky.